Poslanci vydali komunistu Vondrušku policii. Je obviněný z toho, že jako dozorce byl politické vězně. Stav obou oddělených siamských dvojčat ze Slovenska se zhoršil. Držení dětského porna bude trestné. Sněmovna přehlasovala výhrady senátorů. Dobrý večer, dnes se stala velká spousta věcí, pojďme se na ně podívat. Příjemný dobrý večer. České poště hrozí pokuta až 2 miliony korun. Když totiž květnu rozjela nový třídící uzel v Brně místo dvou starších, pošta na Jižní Moravě skolabovala. Na základě stížností zákazníků a také kritiky v médiích pak Český telekomunikační úřad zahájil vyšetřování s jasným výsledkem. Za zpoždění milionů zásilek až o 14 dnů si mohla sama Česká pošta. Tohle je supermoderní poštovní uzel v Brně. Jeho vybudování stálo přes miliardu korun a budou se do něj svážet dopisy z celé Jižní Moravy. Tato třídička dokáže udělat tolik práce, kolik 90 nejzručnějších pracovnic. Takto optimisticky Česká pošta v květnu referovala o novém pracovišti v Brně. Pak ale nastala dvouměsíční krize. Bylo zpožděno téměř 10 milionů zásilek, převážně obchodní balíky, profi balíky, ale i cena psaní. To číslo je trochu spekulativní, protože se dá těžko změřit, ale nemohlo bych ho vyloučit. Nicméně, zatímco před 70 lety koňské povozy přepravili zásilku do týdne, v květnu 2007 to trvalo i 14 dní a v rámci jednoho města. Když chtěl například ve Zlíně někdo poslat dopis, pošta ho na druhý konec města doručila až za 9 dnů, přitom pěšky vám tato vzdálenost zabere jen 2 hodiny. Měli jsme v květnu firemní klientskou párty a mnoha klientům přišla pozvánka až po této události. Pošta prý dokonce pozdě dodala léky smrtelně nemocnému člověku. My jsme samozřejmě zaznamenali celou řadu reklamací, ale takovýhle případ s ním jsem se opravdu nesetkal. Telekomunikační úřad ale problém s léky potvrdil. I takový případ Český telekomunikační úřad řešil, ale podrobnosti vám k tomu nemůžeme dát. Pošta přiznává, že si za problémy mohla sama. Vázalo samozřejmě s žitím těch zaměstnanců s tou novou technologií a v podstatě v zaškolení těch zaměstnanců. A za to už na poště padaly hlavy. Vyměnilo se vedení uzlu. Samozřejmě následovaly i osoby, které za to byly přímo odpovědné. I když je podle pošty v Brně už vše v pořádku, telekomunikační úřad chystá pokutu za selhání, které nemá obdoby. Hrozí pokuta do maximální výše 2 milionů korun. Dnes podáte, zítra dodáme. Aby platil tento reklamní slogan, na brněnský poštovní uzel v tuto chvíli dohlíží krizový management a tento stav bude trvat ještě příští měsíc. Krajské štáby a Jiří Dlabaja, Televize Nova. Lidé z okolí Prahy se začínají bát o svá auta. Dříve bylo v okrajových částech a v satelitních městečkách celkem bezpečno. To je ale minulost. Dnes jsou tam krádeže na denním pořádku. Ve velkém se krade dokonce i benzín. V jedné oblasti postižené nájezdem zlodějů je i Vladimír Keblůšek. Vladimíre, proč zloději útočí na tato místa právě teď? Tak okolí Prahy se hodně rozrůstá a zloději mají pocit, že tady právě bydlí lidé, kteří mají hodně peněz. Tak třeba v pondělí jenom tady v okolí Hostivice měli policisté plné ruce práce, protože řešili několik případů vykradených, ale i ukradených aut a lidé na ně čekali až 2,5 hodiny, než ta policie se k ním dostane a přijede. To, že tady skutečně počet krádeží narůstá, nám potvrdili i místní automechanici. Nešvarem poslední doby jsou krádeže benzínu ze zaparkovaných aut. Je to probodné, no a nechá se to pomalučku vykapat a přijde se na to místo činu zpátky, protože samozřejmě takovýhle otvor trvá ten benzín, že třeba kape hodinu. Majitel auta na první pohled nepozná, že mu byl takto ukraden benzín. Díry v nádrži jsou milimetrové, zjistí to až potom, co nemůže nastartovat auto. Škoda se pak pohybuje v tisíci korunách. Není to jediný případ, bohužel těchto případů tady je spousta i případů loupáním do zámku a vylámání zámku. Zloděj se celkem jednoduše dostane do každého zaparkovaného auta. Podle zničeného zámku se prý pozná, že nešlo o profesionála. Jedná se většinou o amatérské krádeže. Nejčastěji z vozidel jsou odcizeny notebooky, peněženky, kabelky, navigace. V těsné blízkosti Prahy museli policisté během týdne řešit 46 případů vykradených aut. Dalších 15 jich bylo ukradeno. Ve vytipovaných oblastech policisté provádí bezpečnostní akce zaměřené na tuto problematiku a další operativní opatření. Tak a teď se dobře dívejte, my jsme pro vás připravili takový malý pokus a ukážeme vám, za jak dlouho se dá vykrást takové auto. Se mnou tady stojí soudní znalec Oldřich Matušek a pan Slavomír Rozmán z firmy, která se zabývá zabezpečením vozidel. Pánové, pojďme se teď společně všichni podívat na to, jak dlouho trvá odevřít takové auto. Náš reportér právě v tuto chvíli auto zamyká a přichází muž se šperhákem. Pár pohybů a auto je pomaličku během několika málo vteřin otevřeno. Trvalo to všechno jenom pouhých 6 vteřin. Trvá to tak skutečně i ve skutečnosti? Ano, to je skutečná realita. U některých automobilních zámků to tak funguje. Jaké jsou metody toho otvírání aut? No, řádově můžeme říct, že jsou to 3 druhy metod. První metoda, že se přetrhává samotný zámek kalným profilem.
Druhá metoda, že se vytrhává celý cylindr. No a třetí metoda je použití těchto univerzálních systémů. Dá se nějakým způsobem auto zabezpečit proti ukradení? Výrobci automobilů nezabezpečují vyráběné vozy a priori jako trezor. Je na každém majiteli vozu, do jaké míry si zabezpečí svůj vůz. Na českém trhu jsou základní zabezpečovací zařízení, které můžeme rozdělit do mechanických, po případě elektromechanických, kam patří například zámek řadící páky přes alarmy, u kterých bych akcentoval komunikační funkci a to, aby majitel vozu dostal informaci o napadení vozu přes jeho mobil až po satelit. Elitní zabezpečovací systémy, které hlídají vůz nepřetržitě 24 hodin. Určitě je ideální kombinace jednotlivých systémů, jak co se týká zabezpečení vozu, tak co se týká slev u pojišťoven. Tak a tak prosím stručně, kolik stojí takový nejlevnější a ten nejdražší zabezpečovací systém? Zabezpečovací zařízení, které bychom mohli doporučit, se pohybují cenově od 5 500, což jsou zámky řadící páky, až po satelitní systémy, velice bezpečné, kterých cena se pohybuje řádově kolem 50 000 korun. My jsme zjišťovali, jaká je situace i v ostatních velkých městech v jejich okolích a musíme říct, že třeba v okolí Plzně a Brna takovéto problémy vůbec nemají. Poslanci vládní ODS přišli s návrhem zákona, který by ministru zdravotnictví umožnil začít kontrolovat Českou lékařskou komoru. Mohl by třeba kdykoliv nechat soudem přezkoumat průběh voleb řídících orgánů nebo předpisy, které vydává, a pozastavit jejich účinnost. Členství v komoře by už navíc nemělo být povinné. Zástupci komory se bouří. O České lékařské komoře je známo, že je už dlouho na kordy se současným ministrem Julínkem. Ten ale na ní nemá žádné páky. Tedy zatím, podle poslanců ODS, je to třeba změnit. Se stala nátlakovou organizací opozice. Předložili novelu, podle níž by minister měl možnost do činnosti komory zasahovat. Mohl by mimo jiné nechat soudně přezkoumat každé komorou vydané nařízení. Navíc by dohlížel na volbu prezidenta a dalších představitelů. Má-li minister zdravotnictví za to, že při průběhu voleb došlo k porušení právních předpisů nebo stavovských předpisů, může podat návrh na přezkoumání soudem. Cílem toho zákona je skutečně udělat ty volby naprosto demokratické. Je velká pochybnost o tom, zda současné vedení komory je legitimně zvoleno. Já bych se nerad dožil návratu k nějaké národní frontě, kdy soudruzi na ústředním výboru komunistické strany rozhodovali o tom, kdo bude například předsedou svazu zahrádkářů. Asi není velkým překvapením, že předložený zákon ostře napadla opoziční ČSSD. Ostatně místo předseda jejího poslaneckého klubu dlouho komoře šéfoval. Občanská demokratická strana má totalitní praktiky a chce zastrašit, umlčet své kritiky. Olej do ohně navíc přilil poslanec ODS Šťastný. Do novely zákona chce totiž ještě dostat zrušení povinného členství v komoře, po čemž už dlouho někteří lékaři volají. Já si myslím, že si má každý lékař vybrat, buď to bude, anebo nebude. Za totalitní pokládám nucení lékařů k takovému povinnému členství. Ty návrhy nemají žádné racionální opodstatnění a já za nich necítím určitou politickou mstu. Zákonem by se měli poslanci zabývat ještě letos a není pochyb o tom, že to bude diskuze vášnivá. Kamil Huska, Ivan Berka, Televize Nova. Policisté z Vyškova a Bučovic dnes ráno pronásledovali opilého řidiče kamionu, který se rozhodl před hlídkou ujet. Přitom neváhal nabourat do policejního auta. Dva policisté potom skončili v nemocnici. Policista Ladislav Grmela bude na dnešní službu asi dlouho vzpomínat. Málem přišel o život, ale díky němu byl dopaden opilec, který svým nákladňákem ohrožoval ostatní řidiče. Já jsem plnil svou povinnost lidskou a policejní jsem nechtěl, aby ublížil dalším lidem. Podivné jízdy nákladňáku si všimli už řidiči na dálnici nedaleko Ivanovic. Na první pohled bylo jasné, že muž má problémy udržet volant. Ani dva pruhy mu nestačily. Na výstražná světla ani policejní průkaz nereagoval. Policista se proto rozhodl zalarmovat kolegy. Řidič si z pronásledovatelů těžkou hlavu nedělal a když mu zatarasili cestu, jednoduše do nich naboural. Drama pokračoval v centru Bučovic. Nákladák se rozjel proti pronásledovatelům a jednoho z policistů přimáčkl na kapotu. Druhý sice zraněný a v rozbitém autě přesto pokračuje ve stíhání. Vrátil se ještě zpátky na úvodní oddělení a tam se zesypal. U Slavkova došla policistům trpělivost a cestu zatarasil jiným nákladním vozem. Teprve pak sundal šílený řidič nohu z pedálu. Měl přes ty promil alkohol v krvi. Jsem utekl smrti z lopaty. No. A bolí mě celý člověk. 24-letý mladík teď o své ranní jízdě přemýšlí v cele předběžného zadržení vyškovské policie. V nejbližší době ho čeká obvinění z trestného činu útoku na veřejného činitele a řízení pod vlivem návykové látky. Josef Svoboda, Televize Nova Vyškovsko. Město Benešov schválilo vyhlášku, která zakazuje pití alkoholu na veřejnosti. K tomuto kroku přistoupilo město kvůli stížnostem občanů na partičky, které v centru města obtěžují procházející lidi. Podobné opatření připravují i některá další města.
Povalující se partičky opilých lidí sem tam na někoho pokřikují anebo žebrají. V horším případě napadají kolem jdoucí. Obrázek, který zná snad každý z metropole. Já si myslím, že ten alkohol se zakázat nedá. Nedá, vůbec se nedá. Podobnou zkušenost mají i lidé v jiných městech, například v Benešově. To se mně nelíbí, když se tady blbnou takhle a chlastají a potom si nadávají a perou se tady. Benešovská radnice už měla opilců ve městě dost a tak schválila vyhlášku, která pití alkoholu na veřejnosti zakazuje. My jsme museli reagovat na velké množství připomínek a stížností občanů. Zvláště ženy si stěžovaly právě na hrubé jednání a hrubé pokřiky na ně. Vyhláška začne platit za několik dní, už teď, ale problematická místa obcházejí strážníci. Až začne vyhláška platit, hodlají s touto novou zbraní vytlačit opilce z centra města i pomocí pokut. By se měli sklidit, je to pravda. Na ty obejde, kdo by se furt díval. Ústí nad Labem má podobnou vyhlášku už 7 měsíců. Protialkoholickou vyhlášku jsme zavedli proto, aby se školáci nemuseli dívat na opilce u večerek. Tuto vyhlášku můžeme připravenou už od začátku sezony, tím myslím další teplé měsíce na jaře. V současné době žádnou takovou vyhlášku nemá, ani žádnou takovou vyhlášku nepřipravuje. Vyhlášky zakazují striktně přímo pití alkoholu na veřejnosti a tak je nejde obejít ani tak, že by se láhev schovala do papírového sáčku, jako je to zvykem například ve Spojených státech. Krajské štáby a Michal Sochor, Televize Nova. Doživotní vězení hrozí vůdci mormonské sekty Warrenu Jeffsovi. Ten je podle soudu spolu zodpovědný za znásilnění 14-leté dívky. Před 5 lety ji měl přinutit k sňatku a k pohlavnímu styku s jejím bratrancem. Není to ke všemu poprvé, co se takového činu dopustil. Jeho slovo považovali ostatní věřící mormonské sekty za boží vůli. Kontrolovali jejich majetek i soukromí. Teď si na jeho život posvítila americká justice. Podle žaloby přinutil tento náboženský vůdce mladinkou dívku k manželství. Její manžel ji asi měsíc po svatbě znásilnil. Tento proces není o náboženství ani o krevní mstě. Jde v něm o zneužití dítěte. Odsouzený patřil před svým začením k 10 nejhledanějším zločincům Spojených států. Před spravedlností utíkal 15 měsíců. Policie ho nakonec zatkla před rokem při náhodné silniční kontrole. Obžalovaný se shledává vinným ze spoluúčasti na znásilnění. Samozvaný prorok Jeffs vede odnož mormonské církve od roku 2002. On i jeho spoluvěřící praktikovali mnohoženství, a to i přesto, že je ve Spojených státech trestné. Sám měl prý až 70 manželek. Kromě tohoto případu čelí Jeffs i dalším obviněním ze spoluúčasti na znásilnění. S verdiktem souhlasím, myslím si, že je správný. Je povzbuzující, když vidíte, že systém funguje. Jeffsova sekta je odnoží tradiční mormonské církve, která je čtvrtou nejpočetnější církví ve Spojených státech. Její členové měli více manželek až do konce 19. století, kdy jim je zakázali úřady. Některé její odnože však dodnes mnohoženství praktikují. Lucie Kubovičová, Televize Nova. Předsedové parlamentních stran zahájili diskuzi o přímé volbě prezidenta. Kromě ODS ji prosazují všechny strany. Mirek Topolánek přiznal, že občanští demokraté nejsou v názoru na volbu jednotní. On osobně prý prosazuje, aby prezidenta nadále volili poslanci a senátoři. Dnes se také objevily návrhy, jak pravomoci prezidenta omezit. Na konferenci o přímé volbě prezidenta šli předsedové parlamentních stran s úsměvem jako jeden muž. Nejprve to také vypadalo, že jako jeden muž budou i vystupovat. Zelení jsou připraveni na debatu o přímé volbě prezidenta. Mohl by být snadněji vnímán jako nadstranická hlava státu. Komunistická strana Čech a Moravy nic proti přímé volbě nemá. Ukazuje se přesvědčivě a každým dnem přesvědčivěji, jak by byl takový mechanismus potřebný. Jednotný dojem změnil až poslední řečník Mirek Topolánek. Pokud něco funguje a není vůbec jisté, že něco jiného by fungovalo lépe, tak proč to měnit? Způsob volby prezidenta sice ještě není jasný, už teď ale politické strany uvažují o tom, jak jeho pravomoci okleštit. A začaly u výsostného práva prezidenta udělovat milost. By to mohlo být zjemněno tou kontrasignací premiéra. Sociální demokracie by se nebránila diskuzi na toto téma. Komunisté dokonce chtějí toto právo hlavě státu upřít bez ohledu na způsob volby. V tomto ohledu odpovědnost jednoho člověka je nikdy k neunesení. Hrad oponuje. Je to určitá výsada prezidenta republiky, tak buď ji zrušme, anebo ji ponechme dál mimo tu státní mašinérii. O možnostech přímé volby prezidenta chtějí předsedové parlamentních stran ještě diskutovat. Kdy přesně se ale sejdou, zatím neví. Lucie Brunslíková, Televize Nova. Severomoravští policisté řeší mimořádně závažný případ týrání dítěte. Nedaleko Frýdku Místku žil 4letý chlapeček se svými rodiči jako bezdomovec. Hoch nemluví, je zanedbaný a trpí epilepsií. Případ sleduje Veronika Valčuhová. Veroniko, v jakém stavu je chlapeček teď?
Tak jak nám policie sdělila, chlapeček je momentálně umístěn v náhradní rodičovské péči a je ve velmi zuboženém stavu. Chlapec nemluví, místo slov vydává pouze skřeky, neumí jíst, potravu nekouše, ale spíše jí hltá. Dokonce trpí epilepsií. Rodiče mu ale neposkytli potřebné léky, a to i přesto, že je na to několikrát lékařka upozorňovala. Dítě nemá ani základní hygienické návyky, nereaguje na oslovení, je těžko zvládnutelný a zanedbaný. Ve vývoji je opožděn nejméně o 3 roky. Veroniko, vy jste se byli podívat v místech, kde rodiče s chlapcem údajně bydleli. Jak to tam vypadá? Tak jedná se o místo v lese nedaleko řeky. Je tam několik chatrných přístřešků bezdomovců. V jednom ze stanů jsme dokonce nalezli také dětské hračky. V těchto místech se chlapec pravděpodobně zdržoval se svým 23-letým otcem a 24-letou matkou. Otec je momentálně stíhán na svobodě, a to za trestný čin ohrožení mravní výchovy dítěte. Matku policie stále hledá. My se budeme případem nadále zabývat. Kde se ideálně snoubí zdravé životní prostředí s pohodlným životem, zjišťovala v celosvětovém průzkumu společnost Reader's Digest. Česká republika skončila sice v první třetině. To podle odborníků ale stále není ideální. Odborníci porovnávali země celého světa. Tady vidíte, jak jsme dopadli. Se hodnotily nejen ekologické podmínky, ale také společenské, to znamená například úroveň vzdělání a příjmu obyvatelstva. Jenže právě nedostatečná ochrana přírody nás poslala na ty nižší příčky. V Evropské unii jsme na jednom z posledních míst v množství spadů prachu. Například Severní Morava i Severní Čechy totiž patří mezi chudší regiony, a proto se tam topí hlavně uhlím. Je to levnější. A v čem jsme naopak dobří? Například kvalita vody se u nás v poslední době výrazně zlepšila. Za poslední 10 let, co vím a co chodím na ryby, tak jako ta voda opravdu se čistí. Hodně zlepšila všude. V rámci průzkumu se porovnávala i hlavní města. Praha skončila zhruba v polovině. Měla by malinko vpředu, ne? Na naší metropoli její obyvatelé nejvíce oceňují množství památek, shodují se i na tom, co se jim nelíbí. To je problém s dopravou. Automobilová doprava. Kvalita života v Česku se prý ale neustále zlepšuje. Příště by se tak naše republika mohla v žebříčku umístit o něco výše. Martin Kočárek a Martina Kajzrová, Televize Nova. Tak dnes se ještě dozvíte, jak dopadl spor, ve kterém režisér Jan Hřebejk žaloval Komerční banku. No a také vám řekneme, že prodavačky v supermarketu v Tachově vyděsila při třídění banánů exotická žába. Takže zůstaňte s námi. Bavorský premiér Edmund Stoiber se loučí ve velkém stylu. 5 dní před odchodem z funkce prosadil stavbu vysoce moderního magnetického rychlovlaku. Ten by měl spojit centrum Mnichova s letištěm a zkrátit cestu na pouhých 10 minut. Transrapid je právem považovaný za hudbu budoucnosti. Jezdí rychlostí přes 450 km v hodině. Díky elektromagnetické síle se pohybuje na vzduchovém polštáři. Zatím ho mají jen v Šanghaji. Druhý na světě má být Mnichov. 40-kilometrová trasa bude na místo 40 minut trvat jen 10. Supermoderní dráha bude stát přepočtu přes 50 miliard korun. Polovinou Bavorsku přispějí stát, německé dráhy a výrobce. Stavba začne, jen pokud budeme mít záruky, že náklady nepřekročí dnešní rozpočet. Z Německa se ozývají hlasy, že by stát neměl přispívat na pomník Edmunda Stoibra. Přestože Stoiber vedl Bavorsko s velikým úspěchem dlouhých 14 let, nemá pro jeho velikářský projekt příliš pochopení ani mnichovská radnice. Využiji veškeré zákonné prostředky, abych zabránil udělení povolení pro stavbu magnetického rychlovlaku v Mnichově. Transrapid má pověst jednoho z nejbezpečnějších dopravních prostředků světa. Přesto se mu nevyhnula tragická nehoda. Při srážce testovací soupravy s technickým vozidlem v loni v Německu zahynulo 23 lidí. Transrapid je stále nejbezpečnější drážní systém. Vyšetřování potvrdilo, že šlo o lidské selhání. Trať by se měla začít stavět za rok. Pokud půjde všechno, jak má, svezou se na ní první lidé už v roce 2012. Vladimír Kouba, Televize Nova. Dosud poklidné masové demonstrace v Barmě ovládlo násilí. Policie a armáda začaly střelbou a slzným plynem rozhánět protivládní protesty, které i přes zákaz vedou buddhističtí mniši. Ozbrojenci těžce zbyli na 700 lidí a údajně nejméně 3 demonstranty zastřelili. Barmský vojenský režim razantně zasáhl proti demonstracím po necelých 2 týdnech. Pořádkové jednotky zatkly na 200 osob. Situací se bude večer na mimořádném zasedání zabývat Rada bezpečnosti OSN. Rusko má od pádu Sovětského svazu první zcela nové civilní letadlo, které vyvinuli ruští konstruktéři. Dlouho očekávaný Superjet 100 by měl uvést až 98 cestujících a oživit ruský letecký průmysl. Španělští turisté vyfotografovali v Maroku holčičku, která nápadně připomíná v Portugalsku ztracenou Medlin. Novináři z místa to ale vyvracejí. Holčičku prý našli a jde o dceru místního vesničana.
Nejméně 52 dělníků zemřelo v troskách rozestavěného mostu, který se zřítil v jižním Vietnamu. Dalších 100 lidí se pohřešuje. Příčiny tragédie úřady vyšetřují. Poslanci dnes jednohlasně schválili novelu zákona týkající se dětské pornografie. Napříště bude trestné i její pouhé držení. V posledních letech se totiž podle policistů podobné případy množí. Až doteď přitom prý kriminalisté neměli v rukou žádný prostředek, jak lidi trestat. Zadržení dětské pornografie je tam trestní sazba až 2 roky. Se nesmíme spolehnout pouze na to, že něco prohlásíme za nelegální krok. Musíme přijmout především opatření, která zamezí k tomu, aby docházelo k vytváření dětské pornografie. Policii v tomto věřím, ale vždycky je co zlepšovat. Poslanci dnes přehlasovali Senát, který normu neschválil a vrátili k přepracování. Navrhoval, aby byl trestán pouze ten, kdo dětskou pornografii vyrábí. Novelu musí ještě schválit prezident. Stav 2 rozdělených siamských dvojčat ze Slovenska, Myška a Marka, se zhoršil. Marek stále bojuje s infekcí a Myška dnes ráno museli znovu operovat. Rodičům obou chlapců už mezi tím přišly desítky dopisů od neznámých lidí, kteří jim vyjadřují podporu. Budeme tancovat na ostrý britví. Chlapcom prúdi do ciev naraz aj 6-7 medikamentov, hoci ich matka pred pár dňami postrehla u detí aj žmurkanie. Aj tento mierny optimizmus teraz vyprchal. Miško sa totiž dnes už druhýkrát za iba 2 dní musel podrobiť operácii. Na jednom mieste na čreve sa objavil otvor. Lekári mu museli vyčistiť aj brušnú dutinu. Nikto ale nedokáže odhadnúť, či nevznikne na jeho čreve ďalší otvor. U jeho brata Mareka zas lekári zvádzajú boj s infekciou. Tá totiž odolá aj antibiotikám. Stále a stále siahame pro silnejších antibiotikách, čiže nám postupne dojde, bohužiaľ, arzenál. Vyhliadky sú skutočne veľmi, veľmi neisté. V čase, keď beží tento príspevok, môže byť stav detí úplne iný ako o ďalšiu hodinu. Čo ja prežívam, však ja to už psychicky nezvládam. To sa už nedá. Pomodlím sa, tak idem spať potom. Barbora Janošová, Televízia Nova. Sněmovna vydala komunistického poslance Josefa Vondrušku k trestnímu stíhání. Ten čelí podezření, že před listopadem 1989 jako vězeňský dozorce v Minkovicích na Liberecku týral vězně. I dnes přitom Vondruška přesvědčoval své kolegy, že je nevinný. ODS v té chvíli na protest opustila sál. Pracoval jsem poctivě a zodpovědně. Existuje výsostně politický zájem vést proti mé osobě soudní proces. Pro Vondruškovo vydání nakonec hlasovalo 151 ze 154 přítomných zákonodárců. Společně s ním přitom vydala sněmovna k trestnímu stíhání také poslance ODS Ondřeje Plašila pro změnu zařízení v opilosti. Nemocnice v Kanadě, Spojených státech a Velké Británii sužuje nebezpečný kmen bakterií. Jen na britských ostrovech si za posledních 5 let vyžádal přes 3800 obětí. České nemocnice ale tvrdí, že jsou na příchod zákeřné bakterie připravené a pacienti se nákazy obávat nemusí. Tak to je ona, Clostridium difficile. Před 5 lety v nemocničním prostředí zmutovala a stal se z ní zabiják, který napadá střeva postiženého člověka. By mělo začít jako průjem z bolesti břicha. Může být teplota a v té stolici bývá příměs krve nebo hlenu. Léčba proto musí nastoupit okamžitě. Ta je až překvapivě jednoduchá. Je to bakterie, čili antibiotika, ty těžší průběhy a ta úspěšnost té léčby je vysoká. Agresivní Clostridium difficile se rozšířily po nemocnicích v Severní Americe a v Anglii. Státní britské zdravotnictví není hodnoceno příliš příznivě. Pro mě není nějakým zvláštním vzorem. Zahraniční nemocnice začínají přijímat opatření, které u nás platí již léta. My máme opravdu velmi přísné hygienické předpisy, které nejsou tak obvyklé v evropských zemích. Jsme zakazovali nošení prstýnků, nošení hodinek, nošení šperků a byli jsme za to kritizováni. Odborníci se ale shodují, že zákeřná bakterie do České republiky stejně dorazí. Bakterie neznají hranic. Přesto se podle specialistů vypuknutí nemocniční epidemie u nás obávat nemusíme. Centrální laboratoř, která bude kontrolovat výskyt nebezpečné bakterie v České republice, vznikne do konce roku právě tady v Motolské nemocnici. Tomáš Hauptvogel, Televize Nova. Jan Hřebejk dnes u soudu neuspěl proti Komerční bance. Žalovali za to, že reklamu si ho tváří používala 2 roky místo 1 a požadoval odškodné 800 tisíc korun. Podle soudu ale Hřebejk špatně pochopil smlouvu. V této reklamě jste mohli loni vídat Jana Hřebejka jako tvář Komerční banky. Pro údajné delší užívání zažaloval banku o 300 tisíc korun za porušení osobních práv a o 500 tisíc korun za neoprávněné obohacení.
Režisér se dnes k soudu nedostavil, protože natáčí nový český film s názvem U mě dobrý. Já 2 roky nemohu dělat reklamu na nic jiného a 1 rok se smí ta reklama používat. V tomto směru jsme se dohodli. To nějakým způsobem zkomplikovalo jako produkční vyjednávání na filmy. Soud dnes ale dal v otázce osobnostních práv za pravdu Komerční bance. Žaloba, podle které je žalovaný povinen zaplatit žalobci částku 300 000 Kč, zamítá. Soud uzavřel, že ta smlouva byla uzavřena 2 roky, takže já jsem tomu rád. Ta smlouva obsahuje vnitřní rozpor. Stejnou smlouvu uzavřela Komerční banka například s ředitelem pražské zoo Fejkem nebo majitelem pivovaru Bernardem. Já jsem neměl sebe menší problém. Právní zástupce zvažuje po dohodě s Janem Hřebejkem proti rozsudku odvolání. O případném neoprávněném obohacení banky bude rozhodovat příslušný obvodní soud. Veronika Kročáková, Televize Nova. Neznámá exotická žába vyděsila prodavačky jednoho supermarketu v Tachově. Obojživelník byl schovaný v trsu banánů. Podle zoologů jde o mírně jedovatou pralesničku. Měří jen 3 cm, přesto způsobila pořádný rozruch. Aby ne, pralesnička, jak už její jméno napovídá, patří do pralesa a ne do tachovského supermarketu. Najednou na mě z trsu vyskočila žába, takže nevěděli jsme co, takže jsme se lekli a ječeli jsme, že jo. Mezi banánama. Tak to je síla teda. To je hrozný. Banány přišly před 2 dny z 10 000 km vzdálené Kostariky. Žába měla mezi velkými trsy podle zoologa přímo ideální prostředí. Podle mě si myslím, že jde o pralesničku nebo žábu šipovou. Jde o jedovatý druh, ale ten jed vypouští v nebezpečí. Jed ale pro člověka není příliš nebezpečný. Musel by se dostat přímo do otevřené rány. To by pak mohlo dojít k otravě. Exotickou žábu teď pracovníci záchranné stanice umístí do terária. Pavlína Platová, Televize Nova Tachov. Dobrý večer, Pavle. Dobrý večer. Sport. Ano, uvidíte atletické hvězdy, jak byly na vojenském cvičení. Dobře, ve 20 hodin pojišťuji na štěstí a první část amerického seriálu Útěk z vězení. Hezky si to užijte a na viděnou zítra. Mějte se dobře. We'll be right back.